Dobrý den, rodino. Dobrý den. Nazdar, kamero. Nazdar. Nazdar. Sieg heil. O kurva. To chci pouštět na stránky do světa, ty vole. To jo, Sieg heil, ne? Tak jenom zvyk. Maminky. Jo. Čau kamaráde. Co se říká? Čau kamaráde. Co se říká? Ukaž Trejdovi na kameru kačera. Strejda neviděl kačera. Ukaž kačera. Ty brjo. Tak ten je krásný teda. Tak, tohle Strejda uvidí. Dobrý. On udělal, on byl hrát 3krát, jestli jsi to udělal dnes, nás mám nevím. Dobrý den. Jo, to pryč kamera. Ty vole, už se to seká. Dobrý. Já vám dlužím, Jaruško. Já vím. Jaruško, já nevím, jestli to byla Šarka nebo Peťa, ale tím jí v noci prodali pivo. Mi to tady Peťa hlásí. Neprodali. Jako jo, Peťa vlastně říká, dávej to sem, asi dej mi prachy a zítra si to ještě půjdeš zaplatit jednou. Tak počkej, tady musím zdokumentovat obchod. A ty nebereš nic za ty skrinky? To tam do foleka, to starý bá. Mám ještě obsah, to víš, ale A kolik za těch skřínek? 8. Vem si na zapítí, mamku, ne? Jo, 10 romů. Market, hlavní zákaznice. no, komentář, jak to není žádný komentář. Komentář bude až v televizi. To bude. To má smrček, televize nová. Já si vezmu. Co jsi zpíval? Ježko, už mi jednu cigaretu. Hej, ticho, těžko děnec přišel. Pozor. Hoši, pozor. Securitas ven! On vás těžko, jak se to říká, tu baseballku. Jasné, to je, no. A to dopadlo, Liberec nebo Vaník? Chce pasáček koks. Hezký kopiny. Dej si do krku. No, se nepřed vláděj. Pavel je samotný nebo Petr samotný? Jsou dva. Petr nepojil. Ne, já jsem mají Petra a Pavel, a já jsem mají Petr. Ne, jak po narozeninách, ten se ptal na zradě, říkali až po náročkách, no, čítá ten rok. Ty jsi volal. Já to říkal, jo, ale fakt, že to počátku narozenin. František. Já píču si Petr. Františku Procházko, kde jste dal ty ukradené miliardy? Sere na nás. Piju. Začni, proč chodí zleva doprava? Ty si koupil mi takové auto, ale jde mi o to, kdo to bude řídit. Tak jak budeš mít na také auto, tak budeš mít i na šoféra, ne? A doprava. Ne, A doleva. Čau. Šary. Ne, já tě nechci na to. Dobře, já to stopnu, dívej, hej. Lucko, kdyby tě počít 2 stovky. Natoč to. Na většině splátky. Jo. Těmu přijdou daně, víš? Tak dá ho o 2 stovky míň, ne? A ty mu stopnou, ne? Rolík mu spadl. O bože, už no podej. Pane Doročík, opravdu nemůžu. Nemůžu, pane Dorotík. Kurva, umrej.
pojď jako nějaké Do jinou křtu, kde se to platí. Chci vědět, kde jsem to platil. Jo, ještě zaskočený. Tam jsem platil, kurva. Já chci vědět, já už jsem zaplatil snad 300 000. Jak zus? A co ještě? To je jedno, ale já jsem to Podívej, Bubata. No, počkej, Laci, nechuj, kam jdeš? Ještě rázu než Nechuj. Dívej se. hezký. Ona se špitky, jo? Ahoj. Co přijde ukázat někde, ne? No, hrádě. Alebo blenčený. Ne, jo, ahoj. Výborně. Jako ten pytel není jako zrovna lehký, že ho držím na těch zádách. Kolik pytlů už si držela a teď si stěžuješ? Já tě máš dobro, to. Ty vole, mi to už padá. Vítáme Trosku. Delirium tremens. Jak bylo? No nejde ještě. Dobrý den. Potřeboval ten výraz, jo. Tak to je 32. Jako nestejně, ale smrdí to. Cenově je to. Jo. To je stejně. Říkám, já nejsem atraktivní na fotku. Není, to už není fotka. On je takový fotomodel. Fotogenický. Jsi v nemocenském stavu, že? Má svoje... Co byl za včerejší? Má svoje, ne? Jo. Já jsem úplně neměl žádnou slinu. Nemám Tak po tripu se blbě pije. Nedoplýval si na zem? Jako já ti dám slinu. Nechci sliny. Tak jak bylo, prodal nějaké lístky. No, Kdo to tady bude sbírat, kurva? Že se proto vypadne? teď už nikdo, budu zavírat dneska. Hugo, tady. Lučko, sedí a nesedá.